place I'd rather be. Je Péro, zdraví tě Nero a já vás vítám při dalším rezervě Minecraft a se mnou je tady Denča. Ahoj. A my si zahráme Team Build Battle a mám stavět teda klauna. Je super, to už jsem jednou stavila, akorát že jsem dala naopak hlavu, takže to padlo úžasně. Dobře, to se na to jak povede, no, protože vůbec nevím, jak tohle postavit teda. A podobně počkat. Jo, uděláme boty. Asi nějaké černé bych udělal, nevím vůbec. Tak, tak počkej, budeme to stavit z vlny. Jo, asi to bude nejlepší. Udělám nějaké teda boty. Nějaké, tak a počkej, ne, takhle. Takové obyčejné nohy. Jo, to je v pohodě. Ty, tak ne, tak to budou asi boty. Takhle. Bo, ne? Jak teda? A potom to uděláme tak barevné, jakoby, počkej. Jo, on je takový barevný, no. Já si vezmu teda vlny, potřebné. A jakože bychom to udělali nějak potom, jakože takhle, chápeš? Jako jo, no mají nějak, no. Počkej, se mi to vlnu. To bylo stejně. Už to nevypadá nejlíp, tak je to clown, takže barevné. Jo, tak jo. Proč ne? A půjdu teda nějak pomalu to tělo. Ještě trošku zvětšíme. Jo. Tak. To dělám takhle bílé. Já teda budu s tím zase kopírovat. Dobře. To mi dá asi nejlíp. Já vůbec nevím, jak to udělat, no ale tak nějak to uděláme prostě. Dáme si pro výhru. Přesně tak. Tak jo, začnu dělat, ale nemyslím, že... Ne, to je jenom červené tělo. Bude nějak... Tak... Vůbec nevím. Ne, tak... Počkej, já to zkusím udělat jenom z té jedné modré, to možná bude lepší. Ok. Nevím, to vypadá jako clown, ale jo. Trochu jo. Jo. Já mám ještě 4 minuty, takže ani celý, že to stíháme úplně v pohodě. Je to na pohodu. Jako je bílo-červený, takže bych to měl udělat barevně, no. Já se půjdu podívat vedle, jak to u nich vypadá. Jo, tady nikdo není. Já ti půjdu pomoct, tady taky nikdo není. Tam červeně a pak to nakombinuju s bílou. Jo, tam to vypadá jako clown, takže dobrý. Takže to nebudem poslední. Jo, doufám. Tak jak ti můžu pomoct? Já vůbec nevím, asi ruky udělat nějak. Jo, já, z čeho? Tak nevím, nějaké vlny. Třeba... Černé vlny, já vůbec nevím. To mi nenapadá z čeho, tak asi ruce. Jo, tak ať nám to ladí, tak to bude červené. Tak jo, dobře. Ještě trošku zvětším do výšky a pak půjdu na hlavu. Jo. A hlavu děláme jakým směrem asi? No asi k nohám. Tak jo. Ježiš, ne, ty to ruce nemůžu. Jo, ok, tak jo. Hele, já to neumím, ty ruce. Já se na to taky kouknu, já udělám tu hlavu nějak, anebo... A nebo udělám tu hlavu a udělám ty ruce nějak. Jo, udělám nějak ruce, to už je nějak hlavu. Teď se mi to povede. Já vezmu ten... Počkej, jak to bude vypadat z tady tohoto? Já se pokusím ten obličej udělat z tady tohoto. Jo, může vypadat zajímavě. Tak jo. A co bude vypadat lépe, když to bude o jedno tak, nebo? Tyhle to budou tlusté ruce. Ne, ne, to moc zase. Moc tlusté. 3 minuty, jak nepojdu ještě. Ne, jo, možná moc tlustou tu hlavu, já ji možná potom opravím. To nevypadá jako kla. To vůbec. To je v pohodě. To se nějak vstřeba. Přesně tak. Takže se mi to bude líbit a tady mám legendary. Jak on má ty vlasy? On má bílé, takové ty kudrnáte nebo červené? No kudrnáte má, no, ale nevím teďka jakou barvou. Můžu mu dělat i čepičku. Jakože černou. To bychom mohli jako. Jako jestli to stihnem? No jo, snad jo, za 2 minuty. Jo, to stíháme. Dodělám ty ruce a půjdu ti pomoct. Jak to vypadá? Kový je to slag. Já udělám sval na tého. Čekat, ježiš, on má nějakou velkou hlavu. Já mu udělám ještě obličej, on je takový veselý, to bych udělal bílé. Oči.
Ne, co to vypadá? Já nevím, jak udělat oči. Ty nemají být oči na druhé straně? Jo, jo, aha. To jsem pravděpodobně udělala taky tu chybu a... OK, tak jo. Je, ne, on oči, má nějakou velkou hlavu, ne? To nevadí vůbec. Bude dobrý. Jo. Jo. Teďka zelené oči možná. Tak jak mám udělat ty vlasy bílé potom nějak? Jo, jo, to bílé asi, no. Jakože tak nějak random, jo, jako nebo... Jo, to nějak prostě poplasy. A udělám čepici. Poplasy. Tak jo, udělám už pusu. Takový veselej. Trochu. Či takhle, jo, tak. Je klaun. Tak. Mohli dostat aspoň epic za snahu. Přesně tak, jsme se snažili. Ale určitě jo. To je veselý docela. Tak já udělám čepičku. A už jenom minuta. Jo, rychle, rychle tu naplácat ty vlasy, nebo? Jo, nějak to musím stihnout. Víš, pro mě. Já dělám to. Tak, jo, to stíhám ještě. Já to dělám s tím jenom tu jednu vrstu, ať na to můžu dát tu čepku. Mhm. Rychle to zvládnem. Pojď. Tak 35 jo. Sekund, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, ještě, jo, zvládáme. Já mám na to nějak nahodím tu čepici nějak. Mhm. To je pár zajímavé. Jo, no. Děčinka do ruky a je to. Mhm, ale už na to zastíháme. Ale jo, ale ta hlava je docela pěkná. Jo, dá se, taková veselá. Klaun, jak má být. 10 sekund, jo, máme čepici. Jo, super. Ježíš, má nějaké divné vlasy vzadu. No, tak jo, no, ok. Jo, ten, wow, ten je docela dobrý. To je takový ten, jak jsem říkal, cínový panáček nebo... No, no, a budem ok, asi. Mhm. Co na pohodu. Je. O, no tak. Co přesně tak. Tak jsme něco drží v rukách. To drží legendary, takže nevím. Oni, někteří, on... jsem viděl asi tři z půp. Jo, tak tady tohle... To mi moc nelíbí. Mě taky vůbec ne. Já nemám půp teda. Já taky. Jestli to vůbec je, to nevím jako... Jo, go. No. To není špatně, OK, tady to bylo docela zajímavé. Takové lehká záležitost. Mhm. Takový creeper tady zase lej. To je dobrý. Takže budeme aspoň... Wow. No tak to nevím. A to se mi docela líbí. Jo, mě taky, mám kůtovat. Mhm. Je dobrý. No jako nevím, nevím, ale asi první už nebudu. No to asi ne, no, zatím ty stavby tady. Ty boty, to je taky dobrý, ale nemá ruce. To dám nebo okej. Já udělal ruce. Tak jo, jo, tady tenhle. Čekat, co? To jsou ty, ale to je dobrý, ale docela. Jo, jo, mi se líbí, jako je dobře udělat za tvář. Jenom okej. Okay. Ty vlasy jsou úplně boží, to jak ten krasty. Jo, jo. Co? Tenhle taky docela, no. Drží kříž v ruce. Jaký křesťan. Jo, ok, je ten kříž ok. Jo. Ta půl není špatná. Tenhle je takovej, jak ukazuje. Ne, to je dobrý. Jak to uděláme? Mm-hmm. Ti ocel ti tady. Ty vlasy. Takový, jo. Všichni to přijdeš, že bych si měl přijdeš mi, ty krás. Aha, ale ten se poved, ty kalhoty. Jo, to mám good. Tady tenhle, jo, to jenom obličej, trochu tlustej. No, taky dobrý. Takové no. Takový, a ty vlasy jsou docela dobré. Hele, vidím to s náma bledě. Já taky. Tak je všechno je lepší. Nějaký terminátor. Střílí. Jo, to je docela na pohodu. Tady ta malá tvář. Jo, to je docela dobrý. A my jsme skočili osmí. Jo, aspoň něco. Skočíme poslední. Čet, z kolika ti z 12 to tady je? Hmm, asi jo, no. Nevím, asi ne. Dobrý. Jo, půlce, asi na pohodu. To nebyl pěkný, no. Takže jo, takže dáme ještě teda asi jednu arenu. Dám ještě jeden. Mm-hmm. Takže jo, takže jdeme stavit parkour. To uvidíme, jak uděláme, jsem zvědavý. To z čeho to uděláme? Jo, protože dáme to asi náhodně, prostě parkour. Mm-hmm. Já jsem parkour nikdy tak nestavil, jakože jako ty eventy, že já vůbec nevím. Já bych udělal nějakou startovací plochu prostě.
ty by se jako... Jo, počkej, nechtěla. Startovací je bílá nebo červená, nebo jak to je? Já nevím to. Vůbec, no jo, mohli by to dělat nějak k silnici, já nevím. Takhle třeba. Jenom takhle. Jo, vlastně to je takhle, mhm. Tak, a teď by se tady zavali už, jak by skákali pomalu. Proč to vím. Proč jsme z houbových bloků? To je zajímavé, nebo jenom tady tohle, jakože od... nebo... Takhle. Měli by měli vyskočit více, myslím. Tak uvidíme. Čas se to, ale teďka by to byli skočili. Jo, snad jo. Jo, tak jako jsem zvědavá, jak dopadnem. Počkej, já ti teda nějak pomůžu. Ok, já udělám nějak aj, asi stěnu, no. Já bych to udělal z vody, tu. No, já bych to udělal z vody asi, nebo z lávy. Tak, já tam klidně dám, budáš tam? Já to tam mám, to stavě pomalu. Tam dám lávu a pak tam udělám tu silnici. No to mají stavit ze skla, jo, teda teď. Trochu jenom, něco dávají tam různé bloky asi. Nějak kombinuj. Či ta vlna zhoří asi, nebo ne, já nevím. Tak tam dej klej, jest to, nevím. Ne, tak by to neměl zhořit snad. Tak jo, a dáme tam různé bloky dřeva, všechno asi. Tak jo. Nějaký... Jsem tam nějaký random teďka. Pojď to udělám nějakou, jakože zatáčku, že tady byla třeba čestka nebo něco. Jakože by tam mohli něco skočit. Tak počkej, tak já vezmu čestu. Tam asi dej. Tam mohli jakože skočit a vzít si něco třeba. Neumíš tak trochu s těma partiklama, jestli se tady něco nehodí nebo tak? Jo, kouknu na to, no, partikly. Když tam třeba něco bude. No, nevím vůbec. Magic, magic. To pokud asi až to doděláme, ten parkour, no, abychom to nějak stihli. Mhm. A pak to nějak zkusíme. Ty bloky k sobě vůbec neladí, ale to nevadí. To je v pohodě. Je to parkour, to může být jakékoliv. Tak jo. A uděláme nějak do výšky asi, tak jo. A tam udělám další bloky, to je jedno, jak to bude. Počkej, to se neskočí. Jo. A pohodu. Bych tady dal takhle žebřík. Jo, tak učkej, tak já ho vezmu. Ok, potom nějak kde já budu dál pojedu. Tak, a teď tam dám ice. Je to vždycky nějak takhle. Jo, no takhle. Super. Takhle, a teď tady dám úplně daleko, jakože skok. Všichni se skočí. Jo, určitě to asi neskočí, zase to už je moc. No, o jeden blíž by to chtěl. Tak, a myslím, že už možná. Jo, takže super. Tak jak to dávám někam takhle. A třeba ploty tam dá? To jsme mohli taky, no, i iron bary. Takže trochu tak udělat. Mohli bychom udělat takhle dvě cesty, popravdě. A to by se někam spojovalo. Takže třeba odsud s těma plotama a někam by tak šlo. Tak, jak jsme to tak zatočili. Pojeval bys to do jednoho bodu a pak tam by to šlo jakože to dále. Jo, jakože si vybrát lepší plot nebo mříže. Jak co, no. Jaký je mezi tím rozdíl, ale... Já nevím, to už bude na nich jakože. Asi takhle nějak, no, tam to napojí. Co to bude skočit, dám měl by. Čili se s vámi podívám, jak to u nich vypadá. OK. Jo, ti dávají taky takový random parkour. No, takže to by mělo jít takhle v pohodě. Co dál, já vůbec nevím. Co teď tady mohli ještě dát? Jděte na pohodu, ale by to bylo trošku větší, ještě 2,5 minuty, takže uvidíme. Jo, počkej, nějaké hlavy bych to mohl dát. Jo, tak počkej. Počkej, jde to skočit. Ano, třeba takhle. A dám nějaké hlavy. Jo, počkej, musím to ale trošku to. Pojedeme zase trochu výše. Ale tady jdeme zase žebřík asi. Jo, tak já tam dám. Tak, a tady budu skákat dále. Jo, to vypadá docela dobře, zajímavě. To bude skočit, ale... Jo, jsem to přeskočila. Tak jo, to půjde. To tím je v pohodě. A teďka bych už někdy pomalu udělal konec asi. Z nějakého třeba z lapy zlozumí, no, to mohli tak. Tak a teďka by tady šlo takhle se. A tady bych udělal takhle diamondový konec. Z diamond bloku.
Mm-hmm. Nevím, třeba takhle. Tady by doskákali a potom by to si vybrali cenu, výhru. Jo, počkej, není tady na konci třeba takové ty, že ten ohňostroj. Počkej, já to jenom zkusím. Já zkusím, no, ty party, které by to mělo být. S tím udělám nějak tak, jo. Trochu toho víc asi, jakože to. Jo, super. No, nepadá to jako... Byla to tak zajímavé, no, jako, jo. No. No, jako, no, tak v pohodě. Jako, a... mohlo to být lepší, že jo? No, snažili jsme se, tak jo, udělám střechu a dám tam čestky. A minuta a je to. Takhle čestku jednu. Mm. A to asi... Můj, tak já to jdu otestovat. Dobře, si to jde. Tak jo, super. No. Jo, ale to je v pohodě. Všechno by se snad mělo jít. Jo, dostaně nestínou zaskákat za těch 10 sekund, nebo jak dlouho se hlasuje. No to asi ne, no. Tak... Oni to ještě tak zkusí někdo, jestli to. Super, 15 sekund a budeme hlasovat. Jo, podle mě to je v pohodě, super. Aha, koukám, že to má z vlny, takový přírodní. Mm, ten vedle nás to má jako mají akorát, že je dole má stone a ne lávu. Mhm. No tady tenhle, to je takový přírodní. Takový je OK. Takový normální, no. Jako když tak vezmeš, tak parkour nejde nějak hezky udělat, jako úplně nejvíc. Jde ten prostě dát, no. To je všechno, jo, tak. A... OK. Jako tak... práce s tím asi byla velká, ale... To se mi vůbec nelíbí, to je prostě... jo, vše TNT. To jenom bloky prostě. Jo, tenhle let, no. OK. Takový normální parkour. To se no, takový obyčejný. Já tam mají postavičku. Mhm. Mhm. Jo, co dobrý. Už zamotaný. Mhm. A jo, vím, tam je to. Nice. Já nevím, asi OK, protože tady fakt se nedá nic jiného vymyslet. No, i když, počkej. A ten nemá parkour. No on má jako, že skáče přes to, přes zábradlí nebo přes něco. Jo, to je dobré. Dobrý nápad. Že jako, že přeskakuje, no. A jo. Kuzeď. Jo, to je naše. To prostě musí dát legendary. No, tady jo, sparku. Tady vidím super. Tady vidím good. Tady vidím poop, ok. Dobře. A tady tohle? Je takové slabší. To se skáče, no. Ok. Takže skáče. A jo, ne tady ve vzduchu. No. Jo, tady to má taky, no, že před... Jo, tak tady to má hodně dobré. Ta čepka. Tak čaroděj. Ale ten to má hodně super. Já dávám good. Tak super. No, jak to přeskakuje. Jo, tak ta láva je docela dobrá, no. To je jako nepovedené. Nedodělané a nemá tady ani konec. Mm. To mě líbí vůbec, to je takové z jednoho bloku, jenom. Nic moc. Jo, teď to má v noci. Kou zeď, teď jsme taky mohli udělat tu zeď, no, ale tak nevadí. OK. Mně se to moc nelíbí, popravdě. To takové nevím, no. OK. Chobotnice v lávě. Ta láva, no. Čekat, on jí tu chobotnici někdo. Já nevím, bá, co, že jo. Jo, někdo jí, ale kdo? Ta postava. On ten taky v lávě, no. Ale ten cíl má dobrý. Mhm. Jo. No, OK. Co na pohodu. Tak je to fokus. Jo, a my jsme šestí. No, to už je lepší. Mhm, super. Ale ten to jako fakt vyhrál zaslouženě. No, a ten to měl hodně super, no. Dobrý nápad, takže si děkuji. No, to hodně super. Takže jo, takže asi už bychom to mohli pomalu ukončit. Jste na to. Mm-hmm. Takže jo, takže na jakém lobby jsi ještě? Tak pojď zase na 9. OK. A když tak naproti na ten konec, jak je tam ten ovladač. OK, jo tak. Jo, dobře, super. Tak tady u toho ukončíme. Takže jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. Pokud ještě vám to bylo, tak se určitě přihlašte. Určitě se podívejte na Denčin kanál, který máte v popisku videa. A já se učím všeho videa. Takže čaute. Ahoj.